Ve chvíli, kdy nám informace o osobách zobrazené na pracovní ploše nepostačují, nebo některé informace jsou nadbytečné, máme možnost jednotlivé sloupce přidat či odebrat. Panel Zobrazit v horní liště nabídek obsahuje položku Výběr sloupců, kde si můžeme určit, které sloupce budou viditelné. Vlevo máme výčet všech zobrazitelných položek, vpravo máme ty položky, které jsou momentálně zobrazené. Řekněme například, že položku titulu za chceme skrýt, ale položku titulu před chceme přidat. Tento pohled si uložíme, abychom ho v budoucnu nemuseli znovu nastavovat. V panelu Zobrazit existuje další položka, která nese název Aktuální zobrazení. Kliknutím na ní máme možnost toto zobrazení uložit. Pojmenujeme si ho například Moje zobrazení a zaškrtneme výchozí pouze pro mě a viditelný pouze pro mě. To znamená, že při našem příštím přihlášení do systému se automaticky zobrazí tento pohled a že tento pohled budeme mít k dispozici pouze my. Pokud potřebujeme s našimi daty pracovat i mimo tuto aplikaci, například v aplikaci Microsoft Excel, máme možnost si data uložit do souboru. Data se nám uloží ve stejném formátu, v jakém je vidíme na naší pracovní ploše. V horní liště nabídek nalezneme položku Export a po jejím rozvinutí vybereme ze seznamu možnost Microsoft Excel 2007. V případě, že máme aplikaci Microsoft Excel nainstalovanou, máme po uložení možnost soubor otevřít a zkontrolovat.